nakrmili, jdeme s Merlinkem ven. Zase. Takže chtěl by si to říct odpolední rutina. Ale já tak to nenazvu. Nazvu to Petek. Protože dneska s Merlinkem budeme řádit. Tak. Snad se mu bude chtít řádit. Budeme vzala do brůzky. Tak snad. Omlouvám se za špatnou kvalitu, za to, že si pořád musím přihazovat mobil, za to, jak mi to dlouho trvá, ale já nemám salty, teď vzala si sestra. Tak. Aby víte. Tak jdeme směrem doleva. Počkejte. Merli, stůj. Tak, právě jdeme teda s Merlinkem ven. Jak jste si všimli, už jsme venku. Už v seznámení víte, že jsem právě v Mladé Boleslavi. Zítra natočím s mobilem další video a dám to tentokrát z vesnice z Javorníka pod Prosečí u Liberce. Tam mám babičku a tam budu další ten měsíc, tak vám budu natáčet vlastně z vesnice videa. No, to je asi zatím vše, co jsem vám chtěla říct. Tak za chvilku tady pustím Merlinka na volno. Pokud tady nebude žádný pes a žádný paděláci. Pokud chcete vidět naše auto, tak je to tadyto. A tadyto. Pojď, Merlin. Právě tady jsem. No. Jdeme trošku někam dál. Jak jste si mohli všimnout, jsme tam, kde dneska. Merlinka pustím vážně za chvilku, jenom musíme najít nějaký dobrý místo, aby jsme se mohli vyřádit. Samozřejmě já ho tady měla, takhle krásně to zelený. Tamhle u kamínku, tamhle vzadu. Nebo tady. Ale chápete. Přece jenom to vezmeme tamhle dozadu. Aby jsme mohli to se vzadu vyřádit a rovnou se chci kouknout do kolika má papírnictví. Takže jdeme. Možná nějakým lidem, některý dům, připadá divný, že si mluvím sama pro sebe a že držím mobil nějak úplně divně. Právě to tím, že natáčím. A ještě jednou se vážně omlouvám za tu blbou grafiku, za to, že to natáčím mobilem. Nebojte, chci si koupit nový, ale jen co si koupím notebook, abych mohla stříhat videa, dělat prezentace do školy, cokoliv. Pokud se ptáte, jako do jaký třídy jdu, jsem malá, ani ne 150 cm, tak já vám řeknu tuto 7. třídy. Pojď, Merlinku. A abych nebyla tak už tam za chvilku budem. Pustím ho teda na volno a dáme si teda ten Petek. Pro někoho, kdo zná dobře Mladou Boleslav, ten, kdo tady je od malička, tak já jsem bydlela kousek od Mladé Boleslavy tady. Kousek tady od Mladé Boleslavy. Znala jsem ji tady skrz na skrz, ale jen jsme se odstěhovali do Liberce,
tak to znám líp v Liberci, protože jsem se tam narodila. Líp to tam znám a o mnohem líp. Tak, jak vidíte, je tady krásný místo, krásný zelený. Já jsem trochu nervózní, protože to přece jenom je 5. video. Tak. Zase chvilku koupím. Merlinku, ty tady zůstaň. Seš přece jenom na volno. Jsem zde. Merline. Kde? Merline, co jsem ti říkala, nikam nechoď. Merlinku, pojď. No, tak, můžeme jít teda na to. Tak, Merlinku. Hodně, jo. Si to tady takhle připoutám to vodítko. Tak pojď. Tak, teda. Merlinku, mám tu první pamlsek. Koukni. Tak. Teď, pojď do loužičky, pojď do loužičky. No pojď do loužičky. Ne. Do loužičky. Jinak to nedostaneš. No. No pojď. Pojď. Merlí. Koukni, co mám. Pojď. Hop, nahoru. No pojď nahoru. Ano. Merlí. Merlinku, pojď. No, utíkej. No. Nic nemám. Tady vidíte tu jeho nadšenost. Tak. Merlinku. Čekej. Čekej. Merline, čekej. Ne. No, čekej. Dobrá, tak nečekáme. Merlí? Pokud byste chtěli něco vědět, tak mi samozřejmě napište dolů do komentářů.
A já vám na to ráda a pravdivě odpovím. Tak přemýšlím, jestli se projdeme až do zádu. A nebo půjdeme jenom tady nahoru. Tak pojď nahoru. Merlinku, ne, Merline, to ne. Merli, pojď, Merlinku. Merlinku, tady, pojď. No pojď. Já se omlouvám, že nejsou moc záběry na pejska. Dobře, přece jenom jsme ve městě. Je tady všude hafa budov. A jak jsem prostě zvykla takhle nastavovat dopředu, nebo takhle, tak na toho pejska většinou zapomenu. Ale zapomínám na mnoho víc věcí. Tak. Omlouvám se za ty prudký nebo nějaký pohyby, tak kde se točí hodně obrazovka. Pokud víte, nebo jak jste spozorovali z toho, z ranní rutiny, tak mám LG, mám ho malý, takže jak si tak si. Tak, s Merlinkem jdeme zase tou stejnou trasou. Merlinko! A ty stojíš pořád. Merlí! Merlinku! My jdeme tady. No? Merlinku, pojď. Jede kolo a ty pořád stojíš. I na semaforu. Na semaforu se má stát, ale i na přechodu, že mi zastavíš, tak to už ne. Se to jak zlobíš, by si nic neměl dostat. Ale aspoň mě takhle budeš poslouchat. Tak, stůj. Dáme mu vodítko. A jdeme. Je to dlouhý, nudný. Když tak si to přeskočte, nebo to vypněte. Ale budu ráda, když teda dáte aspoň ten like, nebo že mě budete odebírat. Jo, měli jenom do 12, bohužel. Dáš do tak velkého papírnictví se asi jen tak nekouknu.
Tak, tam jak stojí ta hoza, tak tam bydlíme. Radši o kousíček dál, tak jsme byli co nejdřív doma. Tak jsme zde, vylovím klíče. Opovaž se jít rychle, Marlenko. No. Říká jsem, opovaž se. Ne, udělej. Kam jdeš? Bohužel musíme jít po schodech nahoru. Nám právě ujel výtah. No, ty klíče nemáš, takže šup. Končím to. Pokoje. Jsem zde. Do 12. No, tak to by teda pro dnešek bylo celý. Já vím, tady ty videa začíná být čím dál tím víc nudnější. Pokud vás to bavilo, tak budu ráda vážně, když mi dáte like. A určitě někdy natočíme No Mirror Makeup, nebo jak se to čte. Já nevím, já nejsem zase tak moc zkušená. No, myslím, že to by bylo pro dnešek dostačující. Přece jenom už jsem vydala dnes 2 videa. Tak. Přece můžu natočit 3, ale možná natočím i 4. Vydávám 2krát denně. A dneska je to dvojnásobek, takže 4krát. Tak snad vyjde to 4. video a čau!